Ahoj, vítejte u dalšího videa a tentokrát to bude slibovaný ask. Začneme tedy s první otázkou. Dáme někdy kolab? Možná. Jaký máš názor na polské mappery? Vypadám jako někdo, kdo by sledoval mapping v polštině? Hraješ Roblox? Jot někdy. Proč jsi se vybral v Francii? Vybral jsem si Francii, protože Czech Ball už je dost používané, takže by to ani nebylo vyhledatelné. Hodnocení aplikací Power Director a Ibis Deset 10 z 10. Bez těchto aplikací bych se nedostal na tohle místo. Proto všem mobilním tvůrcům doporučuji tyhle aplikace. Jak si přišel na Mapping? díky zahraničním mapperům, jako je Cheese Waffles a tak dále. Jsi francouz. Tak určitě. Za prvé, jaký máš názor na anime? Za druhé, co by si točil za videa, kdyby si nezačal dělat mapping? Za prvé, kočko holky uvu. Za druhé, asi bych po Vánocích začal dělat let's play videa na jiný kanál. Máš rád ryby? Jo, ty zmrde, teď mi děláš chuť na makrelu. Jaké jsou tvoje oblíbené státy? The the Doufám, že to je jasné. Z jakého kraje jsi? Z českého. Jakého mappera nejvíc nesnášíš? státo náměstí asi všichni znáte, ne? Jaké je tvoje nejoblíbenější jídlo? Kuřecí řízek s bramborovou kaší. Mňam. Jaké jsou tvoje nejoblíbenější hry? Hearts of Iron 4, nově GTA 5 a Minecraft. Preferuješ více zahraniční nebo československý mapping? Oba. Mám ty nejlepší otázky. Za prvé, máš holku? Za druhé, je tvůj brácha Emmanuel Macron, že máš nap francouzský CB za třetí, Trump nebo Biden za páté. Hraješ Fortnite tu nejlepší hru? Za prvé, ne. Za druhé, jo, dvojtečka, flashet, dvojtečka. Za třetí, Trump. Za čtvrté, Omkio Victory Royal. Máš nějakého sourozence? Jo, mám. Za prvé, se toxik. Za druhé, s kým nejvíce spolupracuješ? Za prvé, to se zeptej toho, co se mnou tráví nejvíce času na Discordu. Třeba Emperor Adam. Za druhé, zatím nemám důvod s někým nějak moc spolupracovat. Za prvé, jaká bude další série? Za druhé, jaký máš názor na můj mapping? Dvojtečka D. Za prvé, či já vím. To se dozvíte v budoucí anketě na Discordu. Za druhé, na začátečníka je suprový. Zajímá tě zeměpis od malička? Asi od devíti. Do té doby jsem si pletl Rakousko s rumunském XD. Kolik tě je? Třináct. Tak to by bylo všechno. Děkuji všem, co napsali nějakou otázku, i když jsem u editování videa celkem umíral a přeju všem hodně štěstí v době covidové. Nazdar.